Vítejte na exkurzi Kryptozoo u druhého dílu naší pouti po padlých civilizacích. Minule jsme si povídali o Aztécích ze Střední Ameriky, ale dnes zůstaneme v našich luzích a hájích. Anketu v komunitě o tématu dnešního videa totiž vyhráli Keltové. Přestože sdílí stejné označení, jedná se o velice rozmanitou skupinu národů, které žily na území dnešní střední a západní Evropy. Vznik keltské kultury dáváme do souvislosti se vznikem jazyku prokelštiny, tedy kolem roku 1200 před naším letopočtem, tedy v pozdní době bronzové. To je ovšem dost kontroverzní datování a nesporný nejstarší pramen potvrzující keltský jazyk pochází až ze 6. století před naším letopočtem. Rozmach římské říše a také migrace Germánů vytlačila Kelty na britské ostrovy a v zásadě až tam vznikla užší komunita Keltů. Na území dnešních západních Čech žili kolem 5. století keltské kmeny, kterým dnes říkáme bojové. Asi o 200 století potom došlo k velké migraci a přeskupení původních obyvatel na našem území. Když tedy chceme mluvit o keltské mytologii, tak mluvíme o pověstech velkého množství velmi různých lidí napříč značnou částí Evropy. Neexistuje tak nějaký jednotný výklad, jelikož se mýty regionálně výrazně liší. Keltové jako potomci Indoevropanů mají i kořeny svého náboženství právě v těchto kmenech. Konkrétně keltská mytologie vzešla sloučením indoevropské a mytologie místních kmenů. Na rozdíl třeba od jižních národů Keltové si po původních středoevropských kmenech ponechali vyšší postavení žen ve společnosti a částečný matriarchát. Nejvíce konkrétní představu máme právě o keltské mytologii na ostrovech. Hlavní hybnou silou tamního náboženství byla božská linie rod Tuatha de Danann, který byl založen bohyní Danu. I ta má ale na ostrovech své regionální verze, například bohyně Anu nebo Don. Její postava byla patrně pro Kelty velmi důležitá, jelikož etymologicky nejspíš souvisí s řekami Dunaj nebo Dněpr. Do této dynastie náležely například bohyně kovářství Bridget nebo Dagda, nejvyšší keltský bůh. Jak jsem říkal, rozmanitost keltské mytologie byla opravdu velká, takže ve vnitrození bychom našli alternativy ostrovních irských bohů, jako třeba hromovláce Taranis, ochránce Tuatise nebo nahněvaného Esise. Keltové věřili, že než oni sami přišli do dnešního Irska, právě tato země patřila bohům z linie bohyně Danu. I proto si Keltové říkali lid bohyně Danu. Nicméně nepovažovali se za první obyvatele Irska. Před nimi tam měli žít jacísi Firbolgové, kteří nevyznávali bohyni Danu. Keltové si s nimi chtěli vyjednat rozdělení půdy, na což ale Firbolgové nepřistoupili. Následovaly dlouhé bitvy o nadvládu nad Irskem. Éru chaosu znázorňovaly talismany jako kámen Liafail, který rozhodoval o právoplatném králi Irska, Lugovo kopí, které jeho nositeli zaručovalo vítězství v bitvě, Nuadův meč, který dělal v zásadě to samé, a Dagdův kotel. Jídlo uvařené z něj nosilo smůlu a nikdo se z něj nenajedl. S dalším rozšířením římské říše byla většina keltských kmenů poražena a ovládána jako římské provincie. Keltové tak z Římany po chvíli asimilovali a keltská kultura zanikla. Zůstala tu s námi v podobě několika svátků, které se stále slaví v západních kulturách. Původní keltský svátek Samhain se dnes slaví jako Halloween, Somonoa jako dušičky a Imbolc jako hromnice. Někdy příště se podíváme detailněji na jednotlivé větve Keltů a jednotlivá božstva budu dále rozebírat v krátkých medailoncích v rámci série Kniha folkloru. Budu rád za like a odběr a zase někdy příště.